Ty zdravíte, Feri, co jsi zimu? Já ho mám taky v autě, že bych se na něj nepodíval. A normálně, jak tam mám tu vodu, když to půjde všechno. A trenkář nemáš, ne? A kaprání, vole, ty vole, a ještě ty dva, vole. Ulila se tam, co jsi vybíral. Byla. Takže si jen to pomůžu, a pracovní. Víš, a mrzí, jo? Ono tak mrzlo, jo? To ty zlo má, jo? Nepij to, Igor! Vyhla 37, ta 37 není moc jako. Ono rozumíš, ono to nikdy chodí jako dobře, ale nikdy já nevím, jestli bude nějak počas, nikdy to jako vyhodí, jako že by to jako, Michal, je to pravda, že já jsem tam měl, nebo tam mám bověr, takže on to víceméně hlídá, jo? Když to bude jako bez něho, tak to bude jako někdy jako to. A tak když ty máš lepší docela plnou, to je tak, ale to staví. Vůbec. Tam 10. To teď znáte zelený, jo? Jo, tam 10, ale kdyby tam dalo. Možná i 20. My jsme lítali tak na jednu maximálně. Tak to jsem prásty rukama. Teď se dívejte, teď jsme v metrové výšce záda. Nevidím, tam stojí nějaká zelená mřížka. Počkej. Zelená mřížka. To bude v metrové výšce, staďte se. To nedám. Tak je ten čerstvý, jo. Je to metrové? Ne, to je pátý. Teď to tam bylo! Ty jo, to byla půl metra. Vyfotil jsi to? Půl metra. Ne, stačí jeden gamba. Hele, nevyfotil. Naše to. Jo, ještě jednou. To seru. Ještě jednou, Pavlík to nechce vyfotit. To tak ještě kopej dokáže. Ještě jeden a bych tady kam odtazil. Pavlík minulý týden přistál na zádech. Jo? To bylo omylem. Bylo omylem. A ti ten Hitler tam nevypadne. Tím děláš takový ty. To byl krásný souver. Skoda, že jsem ho neviděl. A je to do štutku, vole, vtíte. Opavě, ježišmarja, první den ti dávo. Jo, no, vždy se to tak nervotí. Říkali, mám žádný ten tento. Uměl jsem si na chudáka. Ještě dva, tři paky bych viděl, nabitý a bude to k tomu. Je možný, že to je čas vidět jako na tvoje linu. Že s tím RG věřím, kdyby jsem si ho dva roky nedělal. Že kdyby hodil takové třetí lety, musí souvrat a to s tím RG klidně budu dělat. To je spíš o té vylítanosti, no. Že jo, to je to. To je to. Romane, jak dlouho jsem zaletěl souvrat? Dobře, no, tak píseš mutant, vole. Já jsem taky lítal, ale prostě teď mám strach. Bav se o normálních lidech, a ne o mutantech. Strach se dá kompenzovat sílou peněženky. Čím víc je silnější, tím víc se bojíš. Tak radši ten souvrat až za 14. Pavlíku, ty jsi pěkný z toho profilu. Kolikáty? Ty tady zas kouříš, no a tak každý má něco. Co pak, ty poslouchej, co pak to jde za sání? To není člověk semka nepřijede, projede semka, ale dej mlík, hned to musíme dirigovat. To je tak rám návrh a na členský schůzi bude zákaz alkoholu. Jasně, jak zákaz alkoholu? To budem dělat. Zákaz lidí, co nepijou, tak? Ano. Ještě rozšířili jako obor. Jak říkám, zástupce ředitele zoologické zahrady v Bratislavě, z kterého to Imrvére táhlo.
Já se zeptám, když někoho beru, piješ? On řekne, ne, nepiju, tak ho vyhodím a neberu. Kdo neumí pít, neumí ani dělat. Kdo neumí pít, neumí ani dělat. Bacha na krávu, ať ti to netrkne. Vítáš nízko. Krávy jsou zalezlý, těm je zima asi. Jo. Ty to zdechlo. To zdychlo. Ježišmarja Kurovský. Celý chlupatej, povídej. Kurvo. Te konkurence Sobotky. To je kurva piča. To je tam ještě party. Ještě to nebylo. Tady dalšího pilca do partie. To bezu pivo. To jsem jich zkosil. Zkosil? Já myslím, že už nekoříš. Já furt. A já nevím, kde jsi dal ty žvíkačky a nálepky, vole. Co ty, jaký děláš? To ty jsi měl nálepky, jak jsem o tebe byl. Já už nekořím. Vole, ty jsi mi byl před dvěma rokama. Nálepky nejsou na většině. Loni na jaře. Loni na jaře, ano. Neříkej před dvěma rokama. No, loni na jaře to bylo. Ano. No umíriš, takže loni na jaře. Ne, loni na jaře to bylo. Loni na jaře. Ano. To už je tak dlouho dní. Ne, nenalívání, jo. Budu mi to aj covat? No, já musím zvýšit zisk, a když covu rychle, tak mě se svině přetočí. Já to se díval. Když covu po ocase, máš nízký zisk, tak on to neudrží a otočí se. Když se na to někdo dívá, jestli to je schválně, ale večeře nám tamhle běží. Já jsem tady a ráno, tak tady jsem... Kolikor, když vypadají baterky, je to dobrý, když vypadají éra, je to horší. Bažánku. Týden neděli jsem měl. Já jsem málem nasladnit celý, silnice, a tak já bych měl 3 minuty a 2 minuty. Já jsem málem sejmul, jak jsem měl hustopečí bažant a říkám, hajzl to stihnu. Měl jsem měl večeru, tam bylo dělá. Jak jsem ráno pojedl, tak jsem měl trochu. Dám v okníku a... Ty schválně to rozebral, normálně to servo. To už nepadá na závadu, bylo taky. Mám pár, to je parádi, no, to tě hned potěšil, hned ti to nelíbí. Tak to jo, tak když padáš na závadu, ale to mě náručí, tak to tě potěší. No. Ale výsledek je stejný. Ale víš, že jsi to neudělal, kam jsi šlo. Kdo ho vůbec nedrží, on tam nemá výškost. Jo, on jenom motorem stoupá a když to mi tak klesá, vole, to je max jedno kadá. Ne, on tam má trupu šoupátko těžiště a když tak když jde nahoru, tak ta kulička je vzadu a když jde dolů, tak je kulička vzadu. Jo, ono to má velice rozdíl. To je Mars, ne, ještě. No.